Poslední soud. Pověstný, mnohonásobný, několika zatýkači a celou armádou četníků a detektivů stíhaný vrah Kugler prohlásil, že ho nedostanou a také ho nedostali. Aspoň živého ne. Poslední v celku 9. jeho vražedný kousek byl, že zastřelil četníka, který ho chtěl zatknout. Četníka sice skolil, ale sám dostal 7 kulí, z nichž 3 byly naprosto smrtelné. Tím zdánlivě unikl pozemské spravedlnosti. Jeho smrt přišla tak rychle, že ani neměl času pocítit obzvláštní bolest. Když jeho duše opustila tělo, mohla užasnout nad podivnostmi onho světa, světa mimo prostor šerého a nekonečně pustého, ale neúžasla. Člověk, který byl v žaláři v Americe, považuje onen svět prostě za nové prostředí, v němž se s trochou statečnosti protluče jako kdekoliv jinde. Konečně nadešel Kuglerovi nevyhnutelný poslední soud. Poněvadž v nebi je věčně stav výjimečný, přišel před senát a nikoli před porotu, jak by byl dle svých skutků snad očekával. Soudní síň byla zařízena prostě tak jako na zemi. Z důvodu, jež záhy nahlédnete, scházel tam kříž, u kterého přísahají svědkové. Soudcové byli 3, vesměs staří, zasloužili radové přísných a omrzelých tváří. Formality byly poněkud nudné, Kugler Ferdinand, bez zaměstnání, narozený toho a toho dne, zemřel. Tu se ukázalo, že Kugler nezná datum své smrti. Viděl hned, že toto opomenutí mu v očích soudu škodí, i zatvrdil se. Čím se dáváte vinen? Ptal se předseda. Ničím, řekl Kugler žalitě. Přiveďte svědka, vzdychl předseda. Proti Kuglerovi usedl mohutný, přímo neobyčejně veliký stařec, oděný modrým pláštěm, posetým zlatými hvězdami. Při jeho příchodu soudcové vstali. A vstal i Kugler, proti své vůli, okouzlen. Teprve, když stařec se posadil, usedl soud znovu. Svědku, počal předseda. Bože vševědoucí, tento poslední senát vás povolal, abyste podal svědectví ve věci Kuglera Ferdinanda. Za nejvýš pravdomluvný nemusíte přísahat. Žádáme vás jenom v zájmu líčení, abyste se držel věci a neodbočoval do podrobností, jež nemají nezákonné povahy. A vy, Kuglere, neskákejte svědkovi do řeči. Vy vše zbytečně byste zapíral. Prosím pana svědka, aby vypovídal. Toška opřel se předseda lokty pohodlně o stůl a sňal zlaté brýle, patrně připraven na delší řeč svědkovů. Nejstarší votance uvelebil k spaní, zapisující anděl otevřel knihu života. Svědek Bůh lehce odkašlal a počal. Ano, Kugler Ferdinand. Ferdinand Kugler, syn továrního úředníka, byl od malička zkažené dítě. Ty kluku, ty ses nazlobil. Maminku měl strašně rád, ale styděl se to dát najevo. Proto byl vzpurný a neposlušný. Pamatuješ si, jak si kousl tatínka do palce, když ti chtěl natlouci, že si kradl růže v notářově zahradě? To byly růže proberních Irmů, vzpomínal Kugler. Já vím, řekl Bůh. Bylo jí tehdy 7 let. A že nevíš, co se s ní potom stalo. Nevím. Dala se. Vzala si Oskara, syna továrníkova.
Nakazil ji a při potratu zemřela. Pamatuješ se na Rudu Zárubova? Co se s ním stalo? Ten se dal člověček námořníkům a zahynul v Bombaji. Vy dva jste byli nejhorší kluci v celém městě. Kugler Ferdinand kradl už ve svém 10. roce a lhal na pořád. Chodil do špatné společnosti, jako byl opilec a žebrák Dlabola, se kterým se dělil o své jídlo. Soudce pokynul rukou, to, že snad sem nepatří. Ale Kugler sám se ptal ostýchavě, a co se stalo s jeho dcerou? S Mařkou? Řekl Bůh. Ta se docela spustila. Ve 14 se prodávala, ve 20 zemřela a vzpomněla na tebe v agonii smrti. Ve 14 letech se opíjel a utíkal si z domova. Tvůj otec se utrápil hořem a tvá matka si vyplakala oči. Zneuctil si svůj dům. A tvá sestřička, tvá hezká sestra Martička nenašle ženicha, který by pro ní přišel do domu zlodějova. Žije ještě v samotě a chudobě, uštvaná drobnými výdělky, kterými ji milosrdní lidé zraňují. Co dělá zrovna teď? Zrovna teď je u Vlčku v krámě a kupuje nitě, aby šila do setmění. Pamatuješ se na ten krám? Koupil jsi tam jednou skleněnou duhovou kuličku. To ti bylo 6 let. A hned první den si kuličku ztratil a ne ji nalézt. Pamatuješ se, jak jsi tehdy brečel vztekem a lítostí? Kam se to tenkrát zakutálela? Ptal se Kugler dychtivě. Ale do odtoku pod Okapem. Vždyť člověk ještě tam leží doposud a je už tomu 30 let. Zrovna teď na zemi prší a skleněná kulička se otřásá v chladné zurčící vodě. Kugler sklonil hlavu překonán. Ale předseda nasadil si brýle a řekl mírně. Svědku, musíme přejít k věci. Vraždil obžalovaný? Bůh svědek potřásl hlavou. 9 lidí zabil. Prvního člověka ve rvačce, za to se zkazil v kriminále. Druhá byla nevěrná milá. Za to byl odsouzen k smrti a utekl. Třetí byl stařec, kterého oloupil. 4. byl noční hlídač. Ten zemřel? Vykřikl Kugler. Zemřel po 3 dnech, řekl Bůh. V hrozných bolestech. A nechal po sobě 6 dětí. 5. a 6. člověk byli 2 staří manželé, ubil je sekerou a našel jen 16 korun, zatímco měli schováno přes 20 000. Kugler vyskočil. Prosím vás, kde pak? Ve slamníku, řekl Bůh. V plátěném pytlíčku pod slamníkem, kde skrývali své peníze, vyzřené lichvou a lakotou. 7. člověka zabil v Americe. Byl to přistěhovalec, krajan, bezradný jako dítě. Tak ve slamníku to bylo, šeptal Kugler úžasle. Ano, pokračoval svědek. 8. člověk to byl chodec, který se mu namátl do cesty, když ho honili. Tehdy měl zánět o kostice a šílel bolestí. Člověče, ty jsi mnoho zkusil. Poslední pak byl četník, kterého skolil právě než umřel. Proč vraždil? Tázal se předseda. Jako jiní lidé, odpovídal Bůh. Ze zloby, s chtivostí peněz, s rozvahou i nahodile, někdy s rozkoší a jindy z nutnosti. Byl štědrý a někdy pomáhal lidem. Byl hodný k ženám, měl rád zvířata a držel své slovo. Mám uvést jeho dobré skutky? Děkuji, řekl předseda. Není třeba. Obžalovaný, máte co říci k svému obhájení? Ne,
pravil Kugler lhostejně. Neboť teď už mu bylo všechno jedno. Soud se odebere k poradě, prohlásil předseda a 3 radové se vzdálili. Bůh i Kugler zůstali v soudní síni. Kdo to jsou? Ptal se Kugler, ukazuje hlavou za odcházejícími. Lidé, jako ty, řekl Bůh. Byli na světě soudci a tož soudí tady. Kugler si hryzl prsty. Myslel jsem totiž, nestaral jsem se o to, ale čekal bych, že budete soudit vy, jakožto Bůh, dokončil veliký stařec. Ale to je právě to, víš, protože všechno vím, nemohu vůbec soudit. To přece nejde. Že nevíš, Kuglere, kdo tě tentokrát udal? Nevím, řekl Kugler překvapen. Lucka, sklepnice, udala tě ze žárlivosti. Promiňte, osmělil se Kugler. Ale vy jste zapomněl říci, že jsem zastřelil v Chicagu toho ničemu Teddyho. Ale kde pak, namítl Bůh. Ten se z toho vylízal a je živ doposud. Já vím, že je udavač, ale on je, člověče, jinak dobrák. A hrozně má rád děti. Jen si nemyslí, že někdo je tak docela ničem. Proč vlastně vy, proč ty, Bože, nesoudíš sám? Tázal se Kugler zamyšleně. Protože všechno vím. Kdyby soudcové všechno, ale naprosto všechno věděli, nemohli by také soudit. Jen by všemu rozuměli, až by je z toho srdce bolelo. Jak pak já bych tě mohl soudit? Soudce ví jenom o tvých zločinech, ale já vím o tobě všechno. Všechno, Kuglere, a proto tě nemohu soudit. A proč tedy soudí ti lidé i na nebi? Protože člověk patří člověku. Já jsem, jak vidíš, jenom svědek. Ale o trestu, víš, o trestu rozhodují lidé i na nebi. Věř mi, Kuglere, je to v pořádku. Lidé si nezasluhují jiné spravedlnosti než lidské. V té chvíli vrátil se soud od porady a předseda posledního senátu přednesl silným hlasem. Kugler Ferdinand odsuzuje se pro 9krát opakovaný zločin vraždy Úkladné, zabití a loupeže, pro přečin revertence, pro neoprávněné nošení zbraně a pro krádež růží k doživotnímu trestu pekla. Trest nastoupí ihned. Prosím, nyní další případ. Je tu obžalovaný Machát František?